Uprostřed Jonského moře, nedaleko pobřeží západořecké pevniny, leží ostrov s dlouhou tradicí. Ostrov Korfu je už od předminulého století známý jako skvělé rekreační místo. Rakouská císařovna Alžběta i mnozí angličtí lordi byli už tehdy nadšeni z nádherných pláží a modrého moře. Charakter ostrova utváří bílé písečné pláže, ale i vysoké příkré skály, olivové háje, štíhlé cypřiše, vinice a obilná pole. Je porostlý bujněji než většina ostatních oblastí Řecka a určitě patří k nejzajímavějším a nejrozmanitějším destinacím země. Hlavním městem ostrova je malý přístav Korfu neboli Kerkyra, jak ho nazývají sami Řekové. Tady v přístavu můžete pozorovat místní rybáře při práci, jak spravují sítě a starají se o čluny, sledovat přistání trajektů z blízké pevniny a obdivovat jachty ze všech zemí světa. Město Korfu je jedno z mála měst ve Středozemí, ve kterém pochází většina domů ještě z minulých století. Úzké uličky, maličká náměstí a kostely mají velmi zvláštní atmosféru. Dobře dochované staré město a bezpočet schodišť mohou připomínat Itálii, lidé jsou ale jednoznačně Řekové. Korfu je nejsevernější z Jonských ostrovů. Staré centrum města Korfu vyzařuje vznešený klid. Na Velikonoce plní město náboženské písně a věřící se přesouvají z kostela do kostela, aby oslavili spasení. 98% všech Řeků přísluší řecké ortodoxní církvi. Nazývá se ortodoxní, protože podle svého pojetí zůstala oproti ostatním křesťanským církvím jako jediná věrná víře apoštolů a mučedníků a církevních otců. Hlučný průvod po velikonoční modlitbě ale působí na oči a uši spíše neortodoxně. Lze se jen dohadovat, zda se Radeckého pochod hraje jako upomínka na císařovnu Alžbětu nebo císaře Viléma II., kteří stejně jako dnešní návštěvníci podlehli kouzlu ostrova. V Řecku jde vše pozvolně a klidně. Lidé se potkávají v kavárnách, povídají si a debatují a srkají typickou řeckou kávu. Nejhezčí kavárny na ostrově se nacházejí na centrálním náměstí Esplanáda. Pod působivými arkádami je kavárna vedle kavárny. Ve všech je dost návštěvníků od rána do večera. Tady se setkávají staří a mladí, sedí tu turisté i místní. Snídají, pijí frappé nebo si jednoduše užívají klidné dny na Korfu. Náměstí je pozůstatkem původně francouzského a později britského protektorátu, jejichž stopy dodnes nepominuly. O pěkných nedělích se na velkém trávníku na náměstí stále hraje britský národní sport kriket. Je to téměř nečekaný obrázek. Tato rozmanitá směs kultury a životního stylu je však působivá. Dobře zachovalá pevnost nad městem Korfu vzdorovala vetřelcům a dobyvatelům po staletí. Nevždy úspěšně. Vlajka vítězů se často každý rok měnila. Dnes je z hradu nádherný výhled na město a v hradní restauraci je dobrá kavárna. Císařovna Alžběta Rakouská nechala na konci 19. století postavit na Korfu zámek. Do ostrova se zamilovala už o desetiletí dříve na svých četných cestách.
zámku vybudovaném podle vzoru pompejské architektury mohla uniknout stále nesnesitelnějšímu životu na vídeňském dvoře a zabývat se intenzivně řeckým starověkem a mytologií. Jejím nejoblíbenějším hrdinou byl Achilles, kterému nechala postavit hned několik soch. Mám ho ráda, protože pro mě stělesňuje řeckou duši a krásu krajiny a lidí. Byl silný a umíněný a pohrdal všemi králi a tradicemi. Zdůvodnila nešťastná císařovna svoji náklonnost. Čtyři kilometry jižně od Korfu u vesnice Kanony leží dva ostrůvky. Ten přední Antilypsi s klášterem Vlachernost je s pevninou spojen můstkem. Za ním leží porostlý cypřiši Pontekonisy, ostrov myší, z kaplí z 16. století. Ostrov myší se stal světově proslulým díky obrazu od Böcklina. Kvůli jeho krajině se vyplatí k němu připlout na lodi. Abyste ostrov poznali celý, je nejlepší vydat se autem na objevitelskou cestu. Na malebných pobřežních silnicích, vždy v dohledu od moře, ubíhá východní pobřeží. Všude se otvírají malebné zálivy s krásnými přístavy a malými plážemi, které zvou k zastavení a koupání. Množství těchto malých zálivů dává ostrovu zvláštní půvab. K vidění jsou i pěkně udržované čluny rybářů a všude je také možné si jeden pronajmout a vyrazit s ním na průzkum. Pokud jedete dále okružní cestou podél ostrova směrem na severozápad, dostanete se kolem nekonečných olivových hájů k jednomu z nejhezčích a nejtajemnějších pobřeží Korfu, ke Canal d'Amour, kanálům lásky. Znamená to, že ženy, které tady plavou a myslí přitom na určitého muže, ho brzy pojmou za manžela. Ale i pro ty, které netrápí láska ani neplánují svatbu, jsou kanály opravdovou atrakcí. Maličké pláže a zátoky, které vykouslo moře do žlutobílých pískovcových útesů, garantují úžasné koupání. Co ale nemůže chybět na žádné okružní jízdě po ostrově, je zajížďka do vnitrozemí. Hlavně tady se stále ještě nacházejí vesnice, které vypadají, že v běhu času nestratily nic na své původnosti a půvabu. Na jedné z největších planin narazíte na perlu Korfu, nádherně položené a pečlivě udržované golfové hřiště, patřící k nejhezčím v Evropě. Obklopené zelenými horami a cypřišovými háji je stále tajným typem mezi přáteli golfu.